kopat beje. Jsem se nevěděl, jak budeš to okno teda. Vyplo. Čistit. Karlo se dočívá. Tak, no, to nevím, no. Tak jako, když se ti to chce dělat. Když si to chce dělat, ale... Nevím. Udělám koupit, já jsem tam... No, nevím, jak chceš. Nevím, vole. Nevím, je to ak- aktivice. Dobrý, pane prezident. Ano, viceprezident. Už jste u nějaký to, nějaký ty hlasy byly? Už mám 50 tisíc. 50 tisíc? Můžete jako prezidenta? Já nevolím nikoho. Ne, bychom chvůli, věc. Ty jsi šel za prezidenta, hej. Půjdu na to? Já jsem neutrál. Ty jsi neutrál. Dobrý, my tam akorát dáme takovou tu píčovnu, já jsem takový nějaký přístroj, kde musím si lehnout. Nějaký víš? Nevím, co to je. To? Nevím, co to mám. Nemám, a víš, takový jsem bez nálady. Prchlivej. Drobáky už nejsou. Co to máš? Budeš podcovan. Já ne. Co to je? Je to fůští. Co to je? Co to je? Nevím, co to je. Kde jsi to vzal? To jsme našli. Tam se dává vrtáka. Ty něco jako to? Aleši, potřebujeme to na něco? Dám ti pak za to víno. Šrobovat. Dáme mu víno pak tomu, Karloskovi. Tak, my ti uděláme tuhle, co tu, a teda ti uděláme. Co? Zavoláme oče? Sandoka, ne? Zavoláme oče, jo? Chceš? Nebo ne? Co? Mám zavolat oče? Potím ty vole, nebo... Chcete, nebudeš rubovat tam? Protože to nepotřebuje, to je zajímavý. Kdo? Jo. Halo, že to nepotřebuje, to je. Ale chcete, nebudeš rubovat stan? To je blbost, ne? Karol, se budeš rubovat stan? Mám zavolat, ale či je ty, Sandoka, ne? Jestli přijde? Mám jí zavolat? To už by jí dávno potřebuje. Tak chceš, nebo ne? Jo. No tak jak chceš, tak... Já nemůžem, protože mám 5 korun. Sandoka, já se ptám, jestli chceš, aby... Jo. No tak řekni jo, neříkej jak chceš. Jo. Neřekni jak chceš. Děkuji. Co tam je? Hele, Aleši, a to je, kdyby ji pouštěli, tak ji pustí v des. Jo, ráno? Zněné, ano. Aha. Kdyby mi pouštěli, tak ji Aleš mu půjde. A to by musela, já pro ně nepojedu. To by musela sem si dojít, já nevím jak. Na to kole. To by dělali sami. Fakt? Jo, mě se ptali, jestli chci sami pojeli. Jo. Že jsem tam došla pěšky. No. Takže půjdu pěšky taky. No, jo takhle. Ale ona byla odvezená, tak ji přivezou sem. Jo takhle. Tak ty už nemáš nikoho, jo? Ty, Karlovsku, žádnou kočandu? Ne, vůbec. Já jsem tam dneska no. No jo. Tak dlouho vybíral jsi, až přebral jsi. Jo, tak ty jsi tak dlouho vybíral, až přebral jsi. A už nemáš nic. Jasně. Aspoň máš pravou ruku. Nebo levou. Tak zavoláme toho, on má narozeniny, víš, Sandokan, má narozeniny. Já vím, já jsem mu napisal. Co? Ať se napije. No, chce se napít? Čeho? Čau, prosím tě, Sandokan, s tebou chce mluvit. Dneska má narozeniny a prý, kdy přijdeš. Tak on to tě slyší, no? Můžeš jako mluvit, no? Haló. Co ty? To bude breče zase. Co je? Už je dobrý, alebo čo? Ty jsi tam za ní nebyl? A jo? Ty jsi tam za ní nešel? No. Aha. Hygienu a bonbony. Dneska mám narozeniny. Kdy to se vypustěj? Kdy tě pustí? Co? Kdy tě pustí? Nevím. A to je už... Bonbony máš donis a hygienu. Už je lepší už, ne? Co? Dobré. Jo, tak a čau. Děkuji za náladu. Dobrý. Tak jo, čau, čo. Uzdrav se. Čo? No, kde? Jaký věci chceš? Hygienu a bonbony. Ty to říkal už včera. No, tak tam musíš jít, Sandokane. No to jo, ale nemám peníze.
Jo, on nemá peníze. Nemám. On nemá peníze, tak ti nic nepřinese. Tak jo, Alčo. Potřebuji na to. Jo, tak jo. Tak ti nic nepřinese, jo? Čau. Čau. Tak nevím, snad dokone. Aspoň dobrý žije. Jo, takže má to nepotřebuje. Tak, počkej, jdeme to. Jdeme to zadělat. Zadělat to jdeme. Hicák, ty vole. No, pojď. Jak ty, parmičku. To nemám. To nemám, kámo. Ale vás řekni Liborosovi. Liborosovi řekni. On nemá Liboros? Oho, to nemám. To jsme tady Sandokanovi. My jsme nevěděli, že tady budeš, víš? Kdybych to věděl, tady budeš, tak bych koupil. Já vím, parmičku, ale já jsem to nevěděl. Já jsem úplně plonkovej. Mikrofon, jo, dám ti víno. Jo, pokud to dělat, dáme tu píčovinu, má narozeniny, víš? Jo. Na co mě to bude? Baruška ti dám tady. Baruška! Jo. Pěkná kočička. Baruška, to je, víš? To je kočka. Sama nemá dá. To je hodná holka. A je normální. Neboj se. Je Baruška hodná. Já vím, já ji dám. Jo, tak si aspoň jde takhle, jo. Baruška, to je kočanda. Podívej. Baruška, já vím. Baruška hodná, víš? Bude to udělat? Jsem dával ty? Ne, Sanduka. Ne, já jsem dával. Tak tady, hele, tady, víš, ne? Jo, počkej, tak. Tady to, tady musím jít dávat. Tohle jsem dal prý. Jste Maruška. Jo, Maruška. Jsi Maruška hodná? Jsi Maruška. To je to nezpůsob. Jsi Maruška. Jsi to nezpůsob. Tak si to asi takhle nezumu, ne? Jo. Jde. Jo. Jde. Jo. Jde. Jo. Jde. Já to myslím, že se postavili tak. Tam ještě tam. Jo. Dělaj něco. Ne, já nevím. Ale Karolsko, oni k tobě tam nepůjdou dozadu. Oni si se budou dělat tam nějakou kravinu. Oni tam do tobě nepůjdou. Vy, oni tam nepůjdou k němu. Že na jedniček jsem se tam to takhle rozpákal. Že tam ještě opravoval. No tam spí, tam báze. Protože je chrapa tam, je místo ženské. No, když přijdou ženský, co kdyby přišli? Ne, Blanka je vlastně hromada, Borka se, no. To vím. No tak to je jako třeba. A Míša, nevím kde. Jo, my jsme nebyli. Jo, já jsem postavil ten stan, to víš, ne? Jo, to mi za, tam kousek za mě. To, no. Dneska na dny nějakou ani jedna, ani dva nebyla. Sedím, že tam nebyli vůbec, já jsem je neviděl, tak jako nepotkal. Dneska toho přivezli hodně, z Albertu. Zítra se tam stavím. Tam to bylo mrak? Mrak. Ne, z toho ládičky to mám opravit, ještě ten stan. My jsme tam dneska právě toho dostali hodně. Mám jogurtu. Já ti můžu dát pro malou sačku. Jo, Maruška. Tak jo, ale jsou dobrý. Dělal ty dveře, Jiří. Hele, Aleši, jsou čerství. Jsou čerství a dám ti aspoň tři. Ne, to Marušku zase nemůžu chtít po tobě. Ale prosím tě, ty mě taky pomáháš, tak se... Ne, ať máš svalíky, ať máš svalíky. Ať máš svalíky, Maruška, potřeba měla svalíky. Pro na mistra Olympie. Namakaná. Frajerka. To je kočka, víš? Ty bys měl takovouhle kočku. Dneska mě vybrali bundu na dyňáku. No jsi krásná. Pak máš u mě asi 10 až 15, nebo já myslím, že to potřebovala. Ty máš pro mě někde bydlet? Ne, s tebou už mi dneska přechrupla. Ne, já ne. Ne, ale jenom. To je dobytek, ale jo. Ani nahoře. Tak máš, se mi to podržíš. Ne, Baruška to pořopala. Jo, to je sranda. Tu jdete? Všechno nemusím. Všichni na chleba nebylo. Jo, ty si tam taháš tu Leňu a ona tam... No, ona mi promíjí. To pochcela všechno. Leňa, ve mně si tam nechcela. Já vím. Tak jako, pak tam zveš Marušku, že jak je čistá. Ne. A vyprany je promiň. Já nechci být sprostý, když to máš to. Nebude sprostý. Já bych řekl, že to je... Po. Dobrý, jo, no tak to smíme. Ale Karlosku, kdo si sem přitáhl? Já tam nám všechny. Jo? No. Vy to víš, ne? Ne, ale to musíš... A vyhodil z Blanku? Kvůli Leně. A vyhodil z Blanku? Protože Blanka pro mě žádná. Na co? Mám, Lenku. Lenku, no tak ať víš se. Ne, to si určitě, ona už je, Blanka není mladší. Ona už je stará paní. A kde myslím Blanku, já myslím... Lenku. Lenku. Ale Blanka no, už je starší. Ona je, já ale vím, je starší. No, tak ona se tam nenechá líbit, když tam máš, kolik byste jich chtěl mít? A nemůžeš mít. No, ale...
Jo. Pojde se na ty dveře spíš ukáž, ty. Co? Přesně špatně udělal. Tak dělám dveře, tak to je kou tak. No jo, no. Když jsem měl zákaz vycházek, tak jsem to dělal sám. Takže já jsem lempl. Ale na to, že jsem absolutní lempl, Aleši. Ale zase jako... Ale absolut? Já nevím, já to mám říct. Ty jsme volali šenčil, zase taková ta její nálada negativní, víš, nevím, a přivez mě, co to chtěla, bonbony a kosmetiku. Potřebuje kosmetiku v nemocnici na něco? Ne, jenom šampony. Něco tam dávají v nemocnici? Dostane mejdlo, ne, nebo něco? Mejdlo, jo. No, tam mají, ale bez prostě. No, tam mají mejdlo. No, ale, tam že tam mají mejdlo. Jo. Bez prostě mají všechno. No. Ale můžeš tam za ní zajít na návštěvu, jestli chceš tam do kane. Co? Já si pojdu zajtra. Jo. To neuteče. Nemáš zase na cestu? Kolik jsi na cestu? Tak se projdeš. Kano si chodí kárkou po celých Pardubicích, víš? Tam vlastně. Já vím. A ještě mám druhou. Tam u Rajna. Mám ještě jednu, nebo ještě. Já chodím u Rabiny, Karlovinu, Vyšilku a Dubinu. Vidíš, pěšky chodí, pan Dokane. Dobrý, jdu pešky. A tak já ti to říkám, že chodí pešky, no tak... Hele, daj ještě tady. Je, je to tak? Ne, ne, ne. Zatka už půjš, se mu nechci pěšky, ty vole? Jo. Tak tam půjdu půl hodiny a pak tam dojdu, ne? Ne, ne, ne. Já jsem tam stál asi 15 minut. Maruška, tam jde 15 minut do nemocnice. Takhle, za den to vemeš? Za den. Čuk. Kaufandu. Kaufandu, asi tam. Jaj. Jo. A když si vezmeš kárku, Sandokan, jak ještě si nazbíráš toho papíru, viď? Ty bys nechal venku, kdyby neukrát. Já jí mám bengy. No. Ten stan, mám opravdu ten stan. Ale ten, ten krásem, když jsem měla ten covid a zapal plis a no. Asmatický záchod, no. Tak jsem šla přes hodinu. No to, a teď, ten, to, to jo, potom, ale teď to pohodě. Tam je tady mladý, mladý, 50, 55 roku mu je, krásný věk. 55, jo. 55 a ještě teď cvakla 200 na bench. No, a ty si tady ne, nedojdeš, víč? 190. Na bench. No, Carlos? Co? 190 na bench bere, nebo co? Maruška. Marku. Tak ona teď je po nemoci. 190 na bench. Jak dá, 230, třikrát sama. Zajíme tě, Jardo. Takovouhle příhodu jsem někde slyšel, ale. Že jo? Já jsem tohle příhodu slyšel někde už. Nějakou takovou. Zítra ještě teda maličku nějak stukli a pak já teda, jo já teda nakonec nikam nepojedu. Jak jsem měl jet pryč. Takže, to je pojede tchýně, víš a tak. Dcera, dcera. Řekni pravdu, že tě nechtějí, ne? Tchýně sám pojede, musí tam ještě doma, tchýně se vidět nějaký papír na Ukrajině, víš? Tchýně pojede žena a dcerka. Takže já tady pak budu, takže bychom třeba ještě v neděli si mohli něco vymyslet a pak bych ještě nějak dal ještě ty peníze zase. Nějak bychom to pomalinku, víš, zredukovali. Ty nechtěj, no a je to, no. Nechtěj. Já se pomlouvám, no. Pojď s tím nozíšem. Já jsem měl sranu. Už to je? Ještě ne, ještě tohle si musím předělat. Nebo to předěláš ty, nebo? Ne. Dobře, že stan? Mě, aby byl stříznivý. To se nedá zaručit. Do, já ne, doufám. No, ty seš poželaj. Já bych řekl stříznivý. Tebe nemyslím. Ale něco jiného. Já nevím, o komu jde, ty se mě. Já nevím, to není moje. Jo, lidi, nevím. Tak, ale se k není vidět, co budu. Tak. Co ten stan, mám to postavit? Jo? Ty to nepodstavit. Co? Je rozbouraný, ty je roztrhaný. Já jsem to... Dekomen. Včera jsem to včera jsem to opravil. Já vím, když tady byl, to vím. Včera jsem to tady opravil. No, ale už nepořád. Tak můžu spát, ženský, ty to je pravdý. No já vím, ale... Promiň, tam já vím, Karlosko, a za jedno to bude tak roztráně? Já nevím, já ten roztrhání nemám, ne, ale já mám ho. Že dobré. Vzadu, zase nevím. Přeleze někde to, a zase budu stavit do další stan. Tak když tam zaleze, já nevím. To jsou tyhle, ty, jak se to říkají, ty širší ženský. A ten hladíček, to, to, to prostě pro jedno, to nemají stan, kolik to roztrhalo. Tomu se okay. Tam nějak ten včera našel, pozor, no. Já bych takový potřebovala, Karlo. Jo, tak si ho vem. A víš proč? No. Já si nemám čím ukrojit pak chlebíček.
Dobrý, já mám Paťovu, tak se ho nejde. Jo, ty si podívej. Díky. No, dík. Ty si ho ale víš, že... Já vím, vím, vím. Nejsem debil. Ne, to jsem nedej. To si... Karlovský, ty jsi hodný. Budeš ti pak nějaký? Jo, že bys já nemám. Já jsem dneska jenom vyjel 30 Kč, protože bylo málo hodin. Chce to Karlovskou příště ten důchod tak nerozházet, víš? Ne, to no zase důchod. Dám k tobě. Ne, no můžeš, ale budeš to mít na dva dny u mě, no. No, no to jo, to přiznám. Já nic neříkám. Bral důchod, měl 5140 Kč. Ten den, Maruško, neměl nic, a prostě bude mít tisícovku, kterou si u mě nechal. Já vím to, jsem tady byla. Je to tak? Jo. Druhý den další tisícovku a třetí den další tisícovku. Takže důchod byl za tři dny, 8145. Tak je pro mě v prdeli. Takže můžeš se to ke mně dát, ale k čemu? Já kupuju karton raket vína. A to tě nevychází, Karlovsku, když jsi utratil, za den jsi utratil přes 5000. A kolik? 8140 Kč. Jo, to je pravda. No, to ti nevychází, Karlovsku. Tak je to hotový? Jo. Jo? Jak říkal. Zkusím líst. Tak to máš narozeninám, nám, Sandokane. No, jsem. Nejde, perfektní. Tak ať to nedosvákáme. Mně to nejde, tak, to neurveš. Dobro, tak my jdeme a... Dej, co umíš, Sandokane. Happy, šťastný narozeniny, cigarety máš, vodku máš, závlačku máš. Jo, nemáš závlačku. Tak se to nějak odpočívej, jo, my asi teda půjdeme, ne? Já jsem musel odpočívat, já jsem takový... Nemocný jsem takový nějaký, přešli. Aby si normálně pak pořídili kulomet. No. Protože za ní budou chodit kropy. Ty jo, to jo. Blondýnka, modrá vok. Ty jo, dobře. To si pamatuju, jak jsme chastali na nádraží v hospodě. Jo, tak. Krás. To byla hospoda, to je pravda, no. Mám i vnuky krásný. Jo, jo. A i pravnuky. Ty jo. To budeme potřebovat něco? Tak děkuji, Karlovsku, pojď si pro víno. Jo. Tak my jdeme, kdyby něco zjistil, když tak se stavíme zítra, zase zavoláme Šenče, jo. Ty si nemůžeš dovolit. Když taky zítra zavoláme. Že jo. Jo. No. No jo. Ona stejně co jen ti akorát se řekne. Já nic nevím. A to je všechno. Tak jdeme, Maruško. Teraz. Ať tě brzy uzdraví. Tak. Jsi krásně oblečený, Sandokane. Hajde. Nemám čas. Jo. No! Koho? Co se? Tady jsem. Jo, tady jsem. Jo. No. Superman. Happy birthday. No, Superman. Sandokan. Jo, Sandokan. A jo, počkej, to Sandokan. Lidi si myslí, že to je Superman, ale to je Sandokan. Já jsem Sandokan, ne Superman. Když jsem byl Superman, jsem byl... Ty pěny je škoda, tak no, jo. Ha, tak jo, čau, Sandokane. Nemaj zač. Ahoj. Čau. Tak my jdeme, rozčíme se s Librosečkem. Tak, Librosečko maličky, večer se uvidíme na nádraží. Jo. Dobrou. Co tam usnul, kolega? Ale už máš usnul. Čus. Pím. Čuk. Čau. Pozdraví doma. Ahoj. Čus. Mějte se krásně. Okay. Kdo to bude grilovat? Nevím. Chápeš se, parmič, to je sranda. Tak čus. Tam se usnulo místo grilování, Maruško. Lajoš usnul. Karlosek už běžel. Ale šel... Dej tam nějaký cígo, Aleši, ještě. Nebuď krťák. Pojď. Ale ty máš dát prý nějakou... Cigaretu! Cigaretu! Nebo škrtá, krťák, parmičovi aspoň já tomu. Libros má všechno. Ten neví co s tím. Víď, Maruška. Nic tady to je dneska takový zvláštní, víď. Tam, no. Oni tam váleli Libros, a bude ten podle mě i parmič se stůšou chrápat. No, Sandokana, víď, a to. Tak co si říkám? Já myslel, no. Že je u maminky. No jo? Byl tam párkrát a zase zpátky. Co ten Karlovsek, tyjo? On to je jako hodnej, ale ty peníze taky, víš. Já nevím, kam vyhrál. Rozdal. Což je blbej, ale nikdo mu pak nic nevrátí. No to. Ale jestli má tam vůbec chodit na tu poštu s ním zase. To nevím. To se mě moc stalo. To mě dá ty, já jsem mi nechal 3000 kořínek. No. 3000, ten den budeš ti další, hnedka litr a litr, no. Jo. A zase budu mít hovno.
A z toho by mohl žít, to by z toho by mohl žít celý měsíc pomalu. No jo. Tak, tohle si chci, pro víno, já mu dám, toho hnusný mu dám. Ale ještě ten Láďa nebere nic? Ty už je nevím ani. Nebere ani socku? Ty jo nevím. Já jsem se s ním takhle ještě nebyl nikdy, jakoby, víš? Blíž, takže blíž. On to dotuje sám. No jo, to jo. Vím se to takhle losko. Já tam budu tam to, on to asi nebude chtít pít, to víno. Víš jaký? Jo, já vím to znutí. No. Karlosko, já to mám jen takový asi znutý už jenom. Tak to vyjde, Karlosek. Jen což je vykoupat do Labe asi. No, jo, Karlosku, já to mám takový, ale... Víno jsem koupil, ono stálo asi 55 korun. Já myslím, že je dobrý, že ho lidi mají rádi. A já nevím, ty jsi ho nechtěl minule, ne? No. Tak já ti ukážu, že tohleto víno mám, Karlosku. Všechno? Dneska jsem ho nebral, víš? Já vím. Ono to stojí 55 korun, tohle ti chutná? 55 korun to stálo. Jo? Dobrý. Jo. Dobrý, děkuju. Dva minuty. Nemáš zač? Tak čus, na skle. Aleši! Tak jo, na skle, Karlosku. Ahoj. Čus, rozhodci? No my jsme bratři. Perfektní. No. Hezky na zdraví. Na zdraví, na zdraví. Ahoj. Na zdraví, čau, čau, čau. Tam ten Aleš rozdělá. Tak to už dlouho, co jsem dělal s ním. Jsem ještě zakecal, on už jde, mám něco, tak nějaké informace. Ty jo, chceš. Papínka, malá, kakajíčko. Co, nech si to ty, ne, Maruško, jsi tak hodná, nech si to. A jogurty chceš? Ne, Maruško, buď to, nech si to pro sebe. Maruška je tak hodná, ona chtěla jogurtky, pro malinkou, ty jo. Co tam je, co s ním ještě? No, to když tam na mě hulka, že mám dát cigára, no tak chtěli všichni, že jo, pak odcházím a Libor roz... A já co, jako, říkám, no tak ty jo, tak zpátky. Něco zajímavé tam říkali? No, nic. Co? Nic, jenom, že budou prihodný. No, a že jsou prihotoví. Co zase jsou hotoví, z čeho? Nevím. No a nič? Nevím, jo, 30 korun než je chtěli, vlastně. Jo, na co? Na pivo nebo na víno, nebo co, jsem říkal. Jsem byl, tam byl celý karton Vajnosu? Jo, jak jsem říkal, že jo. A Liboru jsme v tu chvíli zastavili, já taky, já nic jako nedostanu, říkám, ty budete zpátky. Včera byl na nádraží, cestoval zase, nebo lítal, válel se, tam to za chvilku dopadne jako squat, normálně, za chvíli. Už se začal všichni válet. Já jsem mu říkal, jsem koukal do mě, říkám, hele, prosím tě. Všichni se budou válet za chvíli. Drží ten pořádek, já uklidím. No já uklidím, říkám. Dneska nebyla dobrá situace na Oslavu taková, tam, že by, víš, Maruška to vůbec. Yeah. Kam chceš Marušku hodit? Máš nějaký plán, kam si hodit? No, koukám, nebude prostě nahoru. Ne. Tak, no. No máš batoh ještě v tom, ne? To, já až, to je večer. Večer. Do Alberta mě hodit. Jo. A že bychom se zítra teda nějak to spojíme, stukneme. Bych nabral ještě noříše. Marca bych nabral, víš? A ty budeš tam na deňáku? No, jdu jenom. Když mě zavoláš, prozvoníš, tak já přijdu hned. Tak třeba po obědě bychom se mohli udělat nějak po obědě. Něco se třeba půjde podívat sem na chvilku, já se třeba k někomu odvezu na jídličko, jestli bude chtít sem nebo ne. Mám ti třeba nějaký to, aby to pozvala na to, penízky, na pivko. Ať je taková sranda. Je sranda. Koupat? Já si půjdu ještě lehnout, já jsem takový nějaký přišlej, no, člověče. Chceš, já to tam nevidím. No jo. Takže tam budou všichni válet, to tam viděli. Jak si to napadlo tam tou pěnou, to tam prznit si? Já nevím. Proč jste to udělali? Takhle je. Proč jsme zastavili nebyli, ne? Vytečný mají... vyhozený peníze jsou. Zase tam dělali nějaký, tyž zalepovat to úplně. Jako, že... Tam jako celý okno, že jo, za, nevím kolik stálo to, nebo to ani nevím. No, vytečně se o to motoru. Ulepili celý okno. Jako, jo. Jakože z takého důvodu. Venku je 17 stupňů a oni byla zadělali. A topí ještě. A topí až kvíry, že mě jsem se to slíkal, jsem se nabalil, podívej. Oni už to udělali, jo, tak co? A my tam dělali škvíry a ještě topí, ještě chce dřevo Liboros. To je hrozný. Marušku, tě hýc? Se topí až večer. No, když, no. Sandokam mi říkal, že topí, že ráno. Zavlaží. No. Jenom hodí dvě polínka a nic. No vidí, jo? No. To stačí? Tak na ty zastávce, jo, bych to, jo. Tak si nějak to, jo, zítra ti dám vědět. Jo, jo. Maruška. Thank you.
A pak se pěkně nechci pozvat od toho, od Marcela, víš? Jo. Jo, tak jo. Tak pa, pa, mažete si, jo? Pa, hezký den, pa, Mariško, čau, pa. Taky. Pa, Mariško, pa, pa. Děkuji, děkuji. Mariško, aspoň takhle víš, že vždycky jak já zapomínám, jak to má ve scénáři, ale... Ne, ona vždycky to vždycky. No. A ještě mě hlásila teda, že má ještě 200, jo, takže... Jo, mě taky. Jo, takže to jsme rádi. Cigarety včera, to bylo vše, ne, včera ne? Co ne včera? Dostala 4 krabičky cigaret a 500. Takže bych ti to třeba dal, třeba já nevím, ty, kolik to má ještě, 1350, tak třeba 300 nebo 400 bych ji dal třeba. A vydrží, no. A pak bych ji, jakože aby třeba pozval jako Noříše, pak by měl už mě jakoby jenom litr. My jsme, co jste tam viděli, to jste viděli. Je tam trošičko zvláštní. Odborosečka, to je trošičko zvláštní. No tam začal tak, no. Zas půjde do trapu. Můžete tam chodit jako normálně fanouškové, že jo? Vy jste tam ten, no, no. Ten jako mladák, to jako nechoďte tam mladáci herců. Jo, vůbec jako bez toho jsem se nechodí, ne? A nevím, říkám to už v kolika videích, samozřejmě. No, no, teď si vem, oni se tam teď chlastaj. No. Liboros, Parmič, Tuša, to jsou všichni, kteří to se rvou. To nejsou hodní lidi. Na kameře, když třeba nejsou v totálu. A můžou tě napadnout zbytečně nebo píčovinu udělat. Takže zbytečně úplně, víš co? Nechoďte tam prostě. Tak, děkujeme, dneska jenom stejně tam půjdou, že? No ne, snad tam. Já to prostě nemůžete. Já to jasně, to by tam museli sedět. Nechoďte tam, prosím vás, je to opravdu, to vím, já tam chodím s Alešem dlouho už. A vím, že bez něj bych tam nešel. Jedno ještě napadlo, ty vole, samozřejmě to je takový největší hardcore, tam jsme dlouho se byli podívat, možná se nějak podíváme. Jo. Po večeru, meteorologická stanice, kámo. No, a tam možná bude kyšák. No. Tam možná bude kyšák a to je fakt nebezpečný člověk. Jako fakt bacha, to vůbec jsem, ne, já bych tak nešel prostě. Kyšák, možná tam bude ten, kyšák, tyš, kyšák, tyšák, kyšák, tycák a možná jsme i Léňa zase zpátky. No. To už by to tam bylo už jíčská taková atrakce. Tak nebezpečná. Zítra si teda udělám to možná to, možná to udělám dřív, to nějak ubydu. Tak musím nějaký prahy, tam ještě nějaký píčoviny, vole. Zde? No, nějaký vážení a tak. Takže to bych asi pak, tam pak, no, uvidíme. Tak, necháme to, buď to open, nebo close, uvidíme. Nikdy nevíš. Nikdy nevíš. Každopádně, co bychom řekl na závěr? No, to vlastně bylo. Tak, Sandokane zaspíje na to Lina Via Mia. Vino, vino, vino la mine, vino la mine, cacin latine. Ah, hajde! A ještě naděnka, takže co se děje? Možná něco v bytě. Možná... Neudiborosa? Zvláštní. Prosím, Olši? No čau, jsi mi volala? Čau. No čau, no. Já něco potřebuju, víš co, já mám stravenky, já si nemůžu koupit ani jídlo za to tady. Za stravenky si můžeš koupit jídlo? Já jsem v Kauflandě, no, a já jsem si koupila housky za 90 haléřů. No. No tak v Albertu ti berou ty stravenky. Já jsem u Borovičku jí, byl tam Petr. No a ten, jak se jmenuje, no, no pod Lovskem, jak tam jsou. Jo, Lukáš, Lukáš, Pedro, no, jasně, no. Jo, Pedro a Lukáš to zařídili všechno. Jo, tak... A já jsem byla s nima, jsem to zařizovala, já jsem všechno. Máte lístky, jo, všichni? No. Na umrzej list musím mít 100, víš? Lístky máte, no. Jo. No. Já nemám ani korunu, víš co, ale... No jo. Já jsem paní Borovičku, když jsem byl dneska. Jo, tam, tak to musíš kupovat. Tam. Kupovat si, kde to berou ty stravenky? Tam si kupují jídlo. To by to nevědnou, že jo? Tak ale v jiných krámech to berou, ne přece? Albertu? Jo. No jo, já tam nepůjdu, že jo, teďka večer. Jo, já jsem v práci, Naděnko, takže to já ti nepomůžu. Jo, dobrý, já ti... Ale vím o tobě. Zase, jo, ne. Jo, dobrý. Hodná, tak když dobrý. Tak si tam dojedí, to nemáš tak daleko. Jasný. Nebo jsi tam doprav nějak, jo. Jo, jo dobrý. A kde seš, jsi v bytě, nebo kde jsi? Já bych u kamflanou v krámě, s klukama jsem šla.
Jo, a tam jsou taky, jo? Jsou tam, jo, taky. Jo, jsou tam, koupili jo. Tam jídlo, no. No tak, tak jsem taky koupil jídlo, teď jo. Tak jo, tak pojď pod most, jo, spát, pod most. No, já nejdu pod most, já ne? Jdu sám, jestli jsem já. K sobě jdeš, jo, dobrý. Jasný. Tak jo, jo, tak já pozdravu, jo, dobrý, tak čau, čau, čau. Ať ti to utíká. Perfektně, děkuji, jsi hodná, pa, čau, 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 čau. Naděnka také půjde do práce v roce 2068 nejdřív, to je jasný. No a já nevím, mám si k tomu nějak vyjadřovat. Byla samozřejmě nějak zvláštní, je tam teda Jítíček, Pedro, pobrali stravenky. No jo, ale ze stravenky nejde koupit chlást, takže teď by přijel psychopat, magor, vzal by si ty stravenky a dal by jim peníze. A oni si koupí chlást. Víme o tom a necháme to výhledově. Doufejme, že mě již dnes nebude nikdo volat ti, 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 zavtra opět se nám bude brát Noříš a Maruška. Je to prostě láska na věky věků. A máme tady ještě foto od naší reportérky Elišky, která nám posílá velice často. A dnes právě máme koho? Ano, je to Naděnka, která opravdu je v Kaufiči a má only housky a zřejmě nabízí někomu stravenky. Jo, už i na fotce vypadá, počkej ještě jednou, vypneme si světýlko, že je znavená. Nicméně odpoledne, nebo nevím, kdy jestli dopoledne, odpoledne, si byli všichni pro stravenky. A vlastně až večer si vzpomněli, hele. Víš ty boty? No, to je podle mě pod mostem. Si večer vlastně vzpomněli, že potřebují jedlo. A celý den vlastně ho nepotřebovali až večer, kdy zjistili a věděli samozřejmě, že tyto stravenky nejdou do Kaufiče. A pak teda volali mě, abych já si trnici na čele. Ročinku, co si to myslíš? Co si to myslí, Ročinku? Tak. Přijel a dal jim peníze. Právě to jedlo, které si nestihli koupit za celý den. Máš nervos? Čtvrt na 11 a ještě. Prosím? No, jsi mi volal teďkon. Psychopat. Volal jsi mi, jo, před chvílej, no. Jo, dobrý, je tady kamarád tvůj. Jo, kde, nebo co? Fanoušek, tady. Jo. Když si pozdravuje a... Jirka. Jo, a ty seš kde? Fanoušek, Jirka. A ty seš kde, Naděnko? A kde seš, Naděnko? Jsem s ním tady dneska, no. Co? Pivo, no. A kde? U Kauflandu. Jo, furt se tam válíš. Dobrý, jo, tak... Neznáš ho? Jo, neznám, neznám, jo? Tak hodná, že jsi mi to řekla, jo? Tak dobrou, pa, pa, čau, čau, čau. Pa, čau. Čau, čau, čau. Už dneska nebudu reagovat na Naděnku a podobný hovory, pím. Ani, tohle to už je fakt jako... To je dno. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já... Ať, Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe, ha, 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 ha. No, co to je? Voila, voila, tu je ty.